Venku už je sice chladno, ale i pro děti se připravují akce, díky kterým si mohou užít rozpustilou zábavu. V sobotu 4. listopadu uspořádalo město Úštěk povyražení pro děti, kterým byl již tradiční maškarní ples. Akce, která se uskutečnila v místním kulturním domě, přilákala desítky dětí. Ty si buď sami nebo za asistence svých blízkých vytvořili krásné masky a tak sál domu kultury zaplavili kovbojové, víly, piráti, princezny a další roztomilé postavičky a společně strávili příjemné odpoledne plné písniček, soutěží a tance. Nyní už se v Úštěku začnou naplno připravovat na čas vánoční. Městský vánoční strom zde totiž budou slavnostně rozsvěcet už 24. listopadu. K tomu dojde v 16 hodin 45 minut před městským úřadem za zpěvu úštěckého pěveckého sboru. Poté se slavnost přesune do Domu kultury, kde proběhne tradiční klání o nejlepší Vánočku. Zpívat zde bude školní sbor Zvonek, poslechu i tanci hrát kapela Havlá Kampeny a dojde také na divadelní představení Garyho Šuplíky v podání místního spolku Picard.